Můžeš. Teda to máš v ruce. To musíš tak, tato strana už je. No. A ty musím přejít Ještě druhou, no. To musím přejít a chytit ty větve, na kterých to Tak je. přejdi. Takže abych si to nepopapal. No ještě tam máš. Ještě jednu. No ještě tamhle, no po pravý ruce tamhle ta hvězdička. A tak ještě jednou preventivně bych zatřásl, ale myslím, že už tam nic není. Ale schválně jako. Jedna. Dobrý. Vidíš to? Šikovný. Tak jo.